Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Medvědín. V Medvědíně je stále březen. Mám zastavený čas. Já jsem se totiž rozhodl, že natočím ještě jednu březnovou epizodu. Přestože zakázky veškerý žádný už, jasně, ale chtěl bych ještě něco málo pořešit. V jedné z minulých epizod jsem tady tu budovu za sebou, nebo za mou postavou, prohlásil za ovčín. Byla to hloupost, je to koňská stáj, dokonce velká, a bylo ode mě nepředložené, že jsem tady hledal, kde se tady vysypává vlna. Nevím, co to bylo za zkrat, prostě nesmysl. Ale čemu bych se rád dneska věnoval, je tady tahle budova. A teď to řeknu nesprávně česky, chci pěstovat šunku. To jako chovat prasata. Takže co budeme potřebovat? Jednak se juknem, kolik máme slámy, protože tam se sláma sype. 8000 litrů. To není mnoho. A vejde se tam kolik tý slámy? 45 kubíků. Pokud si všimnete, mám tam 3 litry krmiva a 1 litr slámy. Já jsem si tady totiž maloval pěšinky už pro autodrive, takže bychom opět měli mít další část statku zautomatizovanou. Ale automatizovat budeme ještě dneska mnohem víc. Fuj, vypnem ručičku, aby jsme nezahodili traktor. To by bylo hloupý. Zkusíme nastoupit, tak. Tohle John Deere, jasně. Takže co musíme udělat? No, já bych to viděl, takže tadyhle zapojíme tuhle vlečku na tu dou balíky. Vyvedeme traktora ven. Tak a obchod, prosím. Pecka. A teďka vemem fentíka. Za toho připojíme tadyhle druhou vlečku. A do té koupíme, nebo na tu koupíme. Moment, to se mně nelíbí. Aktivace, já už teďka zase nevím, jak to je. Pravý kontrol. Aktivace, takhle to musí být. Takhle, šup. Teda aspoň doufám. Já už jsem to zase zapomněl. A kámo, ty si dej taky obchod, jo? Tak, s tebou nic a tady nám, moment. Jo, tady si už nic nepřečtu, no, bezva. To nic. 3 minuty 20, pecka. Než tam dojedeme lidi, chci vám všem strašlivě moc poděkovat za stále rostoucí přízeň a podporu, které se mi z vaší strany dostává a které se hlavně dostává mému kanálu. Mám tím na mysli to, že se díváte na má videa, že na ta videa reagujete svými lajky, dislajky, komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Nejvíc mi samozřejmě pomáhá právě
to přihlašování se k odběru a sdílení mých videí, ale vděčný jsem za jakoukoliv vaši reakci. Ano, i za dislajky. Pár dislajků už tam se tam objevilo, ale je to opravdu pár. S tím, že nevím kdo, ale jeden člověk prostě se podívá na mé video a okamžitě tam flákne dislike. Děkuju moc, pane, paní, že se přesto díváte na má videa, přestože se vám tak moc nelíbí, že prostě jim tam musíte ten dislike fláknout. Děkuju, vážím si toho. Tak, já pustím čas, jejda. No, chybka. A chtěl jsem kupovat nějaký traktor, že jo? No jo, tak se pojďme podívat něco. Ne. I když máme na něj, ale teďka budeme kupovat ty vepříky. Uvidíme. V nejhorším zatnem sekeru. Ale zase tady ten pásák, no líbí se mi, ale on bude potřeba opravit, že jo? On bude potřeba hodně opravit. No jo. Jej. Když tam dáme i sary, tak je za 180 a určitě bude tak na 50%, to znamená, že ho budu muset za nějakých 20 opravit. Za 200 tisíc tohle 100. Nevím. Tak jo, tadyhle já si to přeberu, zobrazím bodíky. Tak, aby ten za mnou taky z toho něco měl. A teďka teda jdeme koupit 4 balíky slámy. Záda 5100. A je mělo by to být 36 kubíků, jasně. Dobře, kupujem. Tak akorát, že tato vlečka nemá autoload. Takže to budeme muset trošilivinku. Poštelovat. Jup. Tak, takhle. Bodík, prosím, bodík. No tak, ale krucíš. No co je? No tady ho vymlaskne. Obchod. Nakládka. Tak. Tady to takhle připojíme semka. No páni, tak to trošku tak, aby to vypadalo. Traktora zkusíme znova navést. A dáme si nakládka a odvoz. Obchod, nakládka.
Statek Seník Inn, balík 240. Jedem? Ne. Teď jedem. Jo, to už je lepší. To jsem zvědavý, jestli tohle vyjde. Ale no tak. Ne, on už jede. Dobře. Dobře. Tak jo. A tadyhle na to se koupíme, hele, takhle zkusíme koupit čtyři tyhle ty prasečí krmivo, kolik tam toho je, 1000 litrů. Raz, dva, tři, čtyři. Já nevím, kolik se jich na to vejde. Zkusíme pět. Tak a nakládka, odvoz, obchod, nakládka, statek, ne, statek, silo, to musíme vozit, in, statek, silo a big bagy, jedem. Těch pět by se tam vejít mohlo. Ale jistý si fakt nejsem. Pecka. Takže tam se vejdou ještě tři určitě. Ještě dva. Tak jo. Pecka, dobře. Takže budeme mít 10 000 litrů krmiva. Takže pro krmivo sem sjedem ještě jednou. Tenhle je na tom jak? Minuta, tři čtvrtě. Minuta tři čtvrtě. Jo, a já ho připřahnu za, nebo já za něj připřahnu potom normální vlečku, abych možná mohl zkusit tohle tam nasypat rovnou ty balíky. Ale tak to zkusíme. Zkusíme statek vepřín krmivo. Pardon, svlažím hrdlo.
Ono by to dost výrazně... Moment. Jak mám nastavenou vykládku? Vyložit dozadu, ne. Vyložit na střed. A nebo nevykládat. A to už je teďka jedno. Jo, a teďka jsem tady zase prováděl i terénní úpravy, lidičky. Mně se tak nechtělo tam couvat s vlečkou, že jsem prostě zvolil metodu velkého objíždění. Kde mám na mysli tohle. Tak, chvilka napětí. Aha, tak ani houby. Sakra. Dobře. Takže statek seník in a ne a vyložit dozadu vemem to takhle přes ten seník, no ono to bude asi jednodušší. Já jako vidím, že mi tam něco ubylo, ale... Aha. Jejda, tak tohle jsem zapomněl nastavit, no. Tohle jsem zapomněl nastavit a... A je to blbě. Teď tady budu stát a takhle vysypávat Big Baggy. To je otřes. A tamhle mi ujíždí traktor. Stůj. Teďka musím dořešit tohle. Tohle je teda dobrý selhání, no. Já to tak vymyslím, abych si to tam naložil v tom obchodě a pak tady vyvedu takovouhle blbinu. No, už jenom dva.
Dobře, takže ty mi tam, kámo, svět ještě jednou. Ale obchod nakládka statek Silo Big Bag a já to chci ne vyložit vlevo. Vyložení vypnuto vyzkoušíme. Když tak ho na chvíli pozdržíme. Tak a tady koupíme teda prasečí krmivo, akorát nemůžeme koupit 10, takže jich koupíme 6 a on tam zůstane stát a pak mu dokoupíme ty 4. Jeď, kámo. Jeď, pravím. Tak a teďka tady tohle uklidíme, no uklidíme, někam odložíme vlečku tuhle. Zase tady, aby jsme ji nepřejeli při nejbližší vhodné příležitosti. Vemem tuhle vlečku. Tak a chci nakládka odvoz, statek, seník, outsypke, chci slámu a chci to vozit. Statek, vepřín, krmivo. A vem to dvakrát. Tam je 18,5. Vem to dvakrát, no. Vypnem bodíky. Takhle. Tak, fentík, 2 minuty 44, dobře. Epizoda 23. Sakra, už zase přetahujeme, nestíháme, ne, nepřetahujeme, nestíháme. No je situace tohle. Dobře, naložíme slámu, vysypeme slámu a stříhneme to. Osmnáct a půl, 37 tam bude, to by mohlo stačit. Jo, velký kolečko, aha. Hele, ale to mně přijde divný, abych přísahal, že se tam ne, vlastně ne. Já tam tu cestu nemám takhle udělanou. Proč ji tam nemám? To je hodně zvláštní. Hele, tak rozsvítíme bodíky na chvílinku. Tak a teďka pojedeme tady po té zelené. Tak a proč? Já bych přísahal, že se tam dá jet. Jo, houby nedá. Nedá, pokud to neuděláme. No tak, ale to by se dalo. To ne, tohle.
provedeme odlapení a překreslení za účelem zkvalitnění. Tak. Pardon. Tady se dostanu na tuhle zelenou. Tady to nemám napojený, hele. Tady to fakt nemám napojený. Když to uděláme teďka takhle, tohle napojený máme, tohle napojený máme, mělo by fungovat. Dobře, takže teďka ho tadyhle pošlem už jenom pro jednu várku, jedem. Jo, pecka, ten tady stojí a čeká. Tak, 4. Pecka. Vyložení jsem pořešil. Dobře, to si odchytím. Tohle jsme vyřešili, schováme bodíky. Tak, pecka lidi, a já to stříhnu, jo? Takže zatím. Tak, lidičky, orel přistál. Vepříky. Německa. Prodávat pro zisk. Tady je sele. Zdravá zvířata. Že bychom vzali od každého 6. 13. Od každého 13, tam se vejde 270. Okamžik. Jo, tak přesně to se nám tam nevejde. Teda aspoň myslím, že se tam vejde. Jo, tak prd. Budem to brát po 10. To je za 20, za 2000. Jo, takže uděláme, nakoupíme teďka 60 čuníků. Statek. Vepřín in. Čtyři minutky. Dobře, tak. 50, 120, 180, 240 a posl... no.
Jo, to dává smysl. To by mělo fungovat. No a prasata si budou na sebe vydělávat samozřejmě močůvkou a mrvou, což půjde do hnojiva, což půjde na prodej. A pak prodáme ještě selata, až je trochu vykrmíme, možná vycvičíme. I když variety ani cirkus jsem tady v Medvědíně neviděl. To je jedno, cvičený prasata se vždycky líbějí. To je vděčný. Jo. A budem vybírat vstupný a budou další příjmy. Jo. Akorát musíme teda najít vhodný prostor, kde postavíme takovou tu předváděcí ohradu, ne, myslím třeba ten stán Šapito, nebo no, ne, takhle, začneme něčím jednodušším, jo, takový Šapito, hele, to, jo, to nebudou moc velký náklady, postavený to bude taky v podstatě hned, no a pak samozřejmě, až se to trošku rozjede, tahle ta činnost, tak můžeme uvažovat třeba o dřevěný boudě, jo, pak tam třeba postavíme zděný baráček s jevištěm, s pódiem, jo, lóže tam budou, takovou zlatou kapličku, že by jsme udělali dvor na sobě, tam může být. Jo, to by bylo hezký, no. Lidi, plány mám, vidíte to, a nejsou nereální ty plány. To podle mě hračka. Když tahle hra umí stavět horské dráhy, proč by nemohla postavit variété? Proč uniky? Tak a teďka jsem docela zvědavý, protože tady jsem se tomu couvání nevyhnul, no. A to ještě pořád chci zbourat tamhle tu jímku na močku a postavit místo ní paletový sklad. Ale a co kdybychom místo toho postavili ten ovčín a paletový sklad flákli někam úplně jinam? No jo, někam jinam, ale kam? Ach jo. To jsou ty manažerské starosti, tohle, no. Tak, jedem. Schválně. Jo, hele, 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 hele. Dobrý, ne? Přistáli jsme. Přesunou do chovu. Ano, ok. Dobře, lidi, já myslím, že tuhle tu epizodu můžeme tedy směle ukončit. Já tady mimo epizody ještě dokoupím ta zvířátka, budoucí varietní umělce, a začneme asi už dubrem potom. Takže lidičky, díky moc, že jste se na tuhle tu epizodu dívali. Doufám, že se vám líbila. Pokud ano, tak prosím, dejte jí like, palec nahoru. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu a chcete mi učinit obrovskou mega radost, mega mega radost, tak se prosím přihlašte. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně nebo tak něco a já se na vás budu těšit u další epizody z této,
nebo z nějaké jiné mé série. Opět na shledanou. Ahoj.